Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Phil, posledujte vás u dalšího videa z hry 4 z modu Fallen Eagle za carské Rusko. No a v minulé epizodě jsme napadli Brity a zároveň s tím celou jejich alianci plus tady tuhle tu šílenost, která obsadila velkou část osmanské říše, protože tady tihle tady ta uh, Kavkazská federace začínala pouze, myslím, že tady tak nějak byli, Tady tak nějak byly, Jenom prostě na malým území začínali hrozně, myslím, že tady, no tohle to už myslím ani neměli, ne to neměli, oni měli tohle lenco. jenom takový jako dvě průh země a z toho dokázali udělat docela silnou říši, no a s těma se teď pokusíme vypořádat, zároveň osvobodíme Itálii a dobijeme Brity, bylo by to celkem fajn, plus bych jako chtěl začít nějak trošku více pracovat na British Rai. A co všechno vlastně musí kapitulovat? Aby se rozpadla ta jejich aliance a kapitulovali kompletně. Austrálie, to bude trošku problém. Kanada, to bude velký, pr no velký problém. Já mám silné odstvo, takže to nějak bude. British s tím jsem počítal. British Miles, je, dobře, to je... To je tajto, že? Jo, to je tajto. A samozřejmě samotná Británie. A jinak tady nic nevidím. Takže dobře, to by asi mělo fungovat všechno. To bych asi nějak měl dát. Takže, máme tady nějaké výzkumné sloty. Tady už to máme všechno komplet. Tady bych to mohl klidně hodit nahoru. Proč ne, že jo? A jinak tady myslím, že ani nic moc jako není. Ne, tady teda nic asi neplánuju dělat. Tady taky ne. Tady taky ne. Tady už to mám všechno, co potřebuju. Tady se na tom intenzivně pracuje na, na těch věcech, které potřebuju. Co tady? Tady mám tohle. To si vemu milé rád. No a asi připravím nějaký to vylodění, to by nebylo úplně špatné. Kdo se bude vyloděvat? Výborně, máme tady i nachystané. Oni jsou tady hned i u přístavu nachystaní, tak to je super. Takže. Uh, Vezmeme to po čtyřech z začátku. Nějaký přístav se pokusím získat. Takže po čtyřech. A půjdou, kam půjdou? Hmm. Půjdou sem. Tady tak. To zase spustím, ať se rozpohybujou. Teď. Dva. Dva půjdou hned vedle toho je tam zase pošlu. A další, další, dvě divize půjdou zase hned vedle toho. Ať to hned takhle mám z velké části dobyto. Zkusím dobít i Dover. Uvidím, jak mi to půjde, Sakrát, tady budu muset přidat potom jednu. Tady tak. A jsem teda zvědavý, jak tohle z toho bude fungovat. Tady máme... O, oh, vy... ať už kapitulovali, tak to bylo rychlé. To jsem neče... to jsem nečekal, upřímně. Tak to jsem rád, to mi velice pomohlo, ale Itálie je tady s náma. To nevadí, to nevadí. Uh, můžu si je zabrat. Já nemůžu dělat loutky, bohužel, takže udělám to. Já se z toho poseru. Tak já si to teda zaberu takhle. loutky tady v tom modu z nějakého důvodu nejdou dělat. Bohužel. Bohužel. Takže já to teda zaberu ta takovýmhle způsobem. Všechno ideálně naráz. Povede se to všechno naráz? Vypadá to zatím tyhle, to je obrovský. To je až tady? What the fuck, co to bylo sakra za říši? Máme všechno, no ani náhodou. Co nám chybí? Něco nám musí chybět, tady toto. Teď by to mělo být všechno. Teď jsme získali jako obrovský území. Takže super. A tady udělám v podstatě to samé. To už je moc drahé. To tak jak vidím. Dobře, tak takhle. Dvakrát to přeskočím, ať si můžu zabrat toho... Takhle. Párkrát to přeskočím a takhle. A to je všechno. Já tady vlastně ještě bojuju. To je další věc a tady tohle bych mohl udělat takovou důležitou věc. A to tady tak. E, co to pro mě znamená? Napadnu Arábii, to je asi blbost, ale tady mě, ne, nebudou mě tady srat Britové, tak to je fajn, to je fajn, toho jsem se trošku obával, naštěstí mě nebudou tady otravovat. Tady se ještě taky válčí, tady je celkem drtím v té Africe a já se teda budu dál soustředit tady na tohle to teď asi bude nejdůležitější, takže bych se na to měl trošku zasoustředit. Další dvě divize vyhodím sem. Furt to ještě funguje to vylodění. Ono to má nějaký limit, myslím, že 25 divizí. Teď si nejsem ale přesně jistý, kolik to jako fakt jako je. A sem klidně můžou. Zase chvilku počkám. Tak a ještě dvě divize. Jako tady jsem opravdu zvědavý, jestli mi to vyjde. Jestli mi to vyjde, tak to bude šílený. Tady, tam máme hned další přístav, takže já jim se beru jako rovnou všechno tady to. Budu pěkný zmetek. Počkej, to už nemůžu počkat. Počkat, počkat, počkat. Už jsme na maximu. Podíváme se. Ne, ještě nejsme na maximu. Tak to je fajn, to se hodí. A ještě teda udělám tohle. A to je teda všechno, co budu potřebovat. Nic víc, nic míň. Tohle se totiž bude bohatě stačit. Já myslím, že teď probíhá celkem velká... Bitva o Británii, jo jo, probíhá to probíhá. Co námořnictvo? Držíme ty území, které potřebuju. To je taky dobře. To je taky hodně dobře. A já jsem chtěl... Jo, ty už, jsem, ty už vlastně mám za sebou, takže ty řešit nemusím. Co musím teda teď vyřešit? Já bych mohl přesunout podporu sem. Asi, to je možná i dobrý nápad. A mám tady nějaké tanky připravené. Nemám, no, ale to je chyba zásadní. To je zásadní chyba. Já tady mám pár moderních tanků. 24, to bude asi stačit. Takže to vyšleme, no vyšleme to do jiného přístavu, ať se to moc, ať se to moc nepřetěžuje. To zásobování zbytečně. A máme tady ještě tyhle z ty divize, to je co zač. To jsi ty? To je tady ten. Takže, aha, tady mám ještě tanky, no tak to už nechám bejt. Tady tohlens to... Toho... Už taky asi nějak dodělám. Tady tak, super. A co dál? Já mám teď poměrně hodně divizí, abych mohl teoreticky jít zachránit tady tohle a to pro mě nemá žádný smysl. A nebo bych teoreticky mohl jít napadnout Čínu. Protože to reálně není špatný nápad, ale kdyby mi to tady nebralo zásobování, což mě bude brat bohužel. Takže to úplně nebude ideální. Uh, co je toto? Ty máš prej někde úkol, ale kdo ví... Aha, tady určitě ne. Tady to on to trošku zorganizuju, Petech, AOS a Zmatek. Tanky, které tady jsou? Tady tyhle ty divize tankový. Tady bych jako je chtěl zničit, dokud to jde, jo. P pak už to nepůjde a to bude zlý. Toto je co, jo, to je tady ten. Jak říkám, musím to trošku zorganizovat, P, chaos. V tuto chvíli je to chaos absolutní, takže tady tak. Tady máme autíčka, ty tady taky měli bojovat, jo. Tak tady tyhle z ty, motorizované divize vyšlu ale sem jako podporu. Pé tady budou asi teď potřeba o něco víc, jo? Tady to teď prostě potřebuju dobít za každou cenu. No a jinak? Jak to vypadá jinak? Tady teda tak nějak se to hýbe pomaličku, ale jistě... Tady bych mohl vyslat podporu. To není reálně špatný nápad. Já tady... Počkej, to je co za armádu? To je tady ten. Tak já to tady trošku změním a dám jim za úkol, ať to kryjou tady tak. A ať se pokusí dobít tady tu z tu Afriku. Tady ten stát. Tady tak. A přesunu tam ještě... Koho jsem tam chtěl přesunout? Ty jo. Mně uvolnili tady ti třeba. Tady mám dost, dost armád. Tady tyhle tam přesunu. Ty tam budou sloužit zase jako takový ten rychlejší útok, protože tam je část je motorizovaná. Ne úplně všechno, ale část je motorizovaná, takže to bude asi stačit. Tak super, to teda asi tak nějak jako počítám, že stačí. Tady se pokusím už zničit tady ty, ty už tady oxidujou hrozně dlouho. No a já si myslím, že to asi můžu spustit. Teď se to zase teda rozběhne, já tady zruším tohle z toho. Kolik let už to hraju vlastně? To začalo v roce 1930, že? Už 11 let? To běží. A jak vidím, tak nemám železo a to by se mělo dát zařídit. Itálie, výborně. Zařídíme to od Itálu. Vyhráváme na letectvo, to je v pořádku, tak to má taky vypadat. A přemýšlím o napadení Bulharska. Otázka uh, otázka zní, kde mám veškeré svoje tanky. Tady mám lehké, to je jasné. Tady mám střední, tady mám tyhle jasně. Tyhle jsou zde a tady mám ještě tyhle Dobře, takže tady tyhle. Vyšlu k bulharsku. A pokusíme se obsadit bulhary. Musíme sjednotit všechny ty slovany prostě. A tady mi zůstali ještě tihlezty. Co je to za armádu? To je nějaká menší, to je nějaká menší armáda. Ale já ji nevidím za boha, tady je. Výborně, tak tím akorát se sem. A ti dostanou za úkol se probít z druhé strany. Ale tady by to chtělo i podporu pěchoty, jako co si budem. Tady mám pěchotu, super. Já mám jako obrovskou armádu, jo. Kolik mám lidí v armádě? Mám lidí v ar... Še... 7 milionovou ar... 7 milionovou armádu. Takže není žádný problém. A ještě si již tak můžu dovít cvičit dal, další divize, to taky není žádný problém. A začneme teda vyhlašovat válku Bulharsku. To je taky strategické, co to kurňa. To je dobré označení. To je hodně dobré označení. Tak. Teď tady teda počkám, je tady ve velkém bo... Oh, tak toto je zabulelo hodně. Uh, Briti Britská Nigérie. Co to pro nás znamená? Aha, to byli tady šašci. Dobroš. Tak. Tady ti už taky dlouho tady nebudou. Tady zatím nemůžu vyslat pomoc, protože tady, tady jsou tady je přetížené zásobování. Co jinde jako? No tady s těma už úplně asi nic nevymyslím. Tady je taky přetížené zásobování, celkem dost. Tady jako ale drtím hodně dobře. Tady se musím pochválit, tady je dávám. A tady máme letiště, jak vidím. Potřebuji nějaký ty letadílka. Třeba tady ty fightery, ono to je celkem jedno. Já prostě jenom potřebuji udržovat leteckou převahu. To je základ. Tak, zase to spustím. Uh, jak to vypadá tady s tím? Za chvilku to bude připraveno. Uh, no, to bude, ale to bude hodně složitá operace. Když se dívám, kolik tady mají těch divizí, jako, že jich asi nebude málo úplně. To může klidně dopadnout neúspěchem. Tady zničíme ještě tady ty, tady jsme obklíčili. Další nepřátelské divize, ty veti nemají šanci, absolutně. Teď se tady snaží o ubrání to to nemají taky šanci. Oni tam sem tam vysílají posily, jsem si tak všiml, jakože sem tam se tady objeví něco novýho. Ale jak říkám, to je prostě pro ně úplně marný boj, oj, ale toto je docela... No doufám, že to zvládneme, Jaké jsou pro zatím ztráty? Na to mě hodně zajímalo. My máme 229 tisíc a nepřítel má... Ale to se počítá, do toho se počítá i Itálie, ne? Do toho se počítá i Itálie, protože Britům způsobila většinu ztrát Itálie, no, 2,2 milionu. Jako. Tady jsme ale, ty, ty mají ale obrovské ztráty, ti už to dlouho nebudou jako dávat, když se na to tak dívám tak oni jsou na tom katastrofálně. No ten man powerful má, ale jak dlouho ještě budou mít? My tady ničíme jednu divizi po druhé. Tady rozdrtíme tady tu jejich divizi. Máry nějaký. A co tady? Tady už jsou taky zničení úplně. Tady je taky zničím už úplně. Krása, takže tady ta Afri část Afriky je vyřešená. Dal, něco dalšího afrického kapitulo, kapitulovalo. Nejspíše, ale co, to nikdo neví. Co kapitulovalo tohle z Ne, to ne. Něco kapitulovalo, ale těžko říct, co to bylo. Jo, a tady bych mohl spustit útok. Když jsme tak u toho. Kdo tady bude bojovat přesně? Ten ne. tito, jo, tito. A tanky? Tyto tanky ne. Tyto tanky. To nemají šanci, jako to je kombinovaný útok pěchoty a tanku, to je hotovo pro ně. Tady jsme jim hned něco obklíčili a zničili úplně. Tady postupujeme už bez odporu. Super. Byli zničeni, nemají šanci. E, já se rychle podívám, jak se to vyvíjí tady pro nás. Ale docela dobrý, jako. Není to nic špatného. Tady, ty varo! Na to, že to byl pouze letecký útok, sice tam, ty ve, pět tisíc letadel. Představte si, jině by zajímalo, jak dlouho tady ta bitva trvala. Zmístit ty letadla, pět tisíc letadel zmístit tak, aby byli schopni prostě neustále útočit. Nebo jako jak dlouho to on z muselo trvat tady ta bitva. Protože toto je šílený absolutně. Tak z další dvě letadlovky. To je šílenost. A já si myslím... Že to asi můžu spustit, nebo ještě chvilku počkám radši, ne, už to spustím. Už to spustíme krásně. Všechno to frčí. Tak, uvidíme teda, co z toho vznikne. Toto bude těžký boj, jako, to vím, to vím, jako, to bude, to je jasné úplně. Tohle z toho nebude zadarmo ani náho... Aha, tak tady ten přístav byl zadarmo, a tady ten nebude. To je víc jak jasně vidět. Počkat, jsem nemů... počkej, počkat, počkej, počkat, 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 počkat. Tady tak, tady tak. Tady tak. Musíme hned zahájit ten útok. A začít spojit tady ty linie. To tady má 11 divizí, to mi asi úplně nevinde. Tak dobře, tak jinak. Takhle, a naše moderní tanky, které se mi strtají, jsou. Tak ty to vemou... Ty to vemou takhle. Super, teď teda vyrazí jo. Tady to jsme teda tak nějak dobili. Co ten Londýn, Hergot? Ten potřebuju taky. Britové jsou asi velice překvapení z tohoto útoku, to tak zatím vypadá. Z toho nevyšli úplně dobře, jako. Pro Brity absolutní katastrofa. To je fajn, to se hodí. Už tady jsou posily. Tady totiž je to také riskantní, tady ty místa. Až tady byly posily, tak se to zlepší, jako a teď to je hodně blbé. Mm, co tady? Co ta Itálie? Tyvo, tady jsme rozdrtili jako hodně. Tak, ať to tady nějak dobijou. Ta pěchota absolutně ale nestíhá. Tvě tady mají 10 divizí, s tím se taky budeme muset vypořádat. Hlavně první, zničit uh, tady tu armádu. Nebo tady tu armádu. Dobít prostě tady to místo, protože ono většinou bývá dobře bráněné. Teď teda nebylo, měli jsme štěstí. Výborně, spustíme tankové útoky. No, tady ten ještě ne, ale moderní divize můžou útočit. Já je tady potřebuji vytlačit z těch přístavů, ale to je základ. Bez toho se jako nepohnu. A zahájíme teda i už útok lehkých tanků. Teď už tady mám velké posily. Pojďme do nich. Tankové divizi to zvládají v pohodě vždycky. Takhle. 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 Tady to zase rychle obsadím. No, toto to asi rychle neobsadím. To bude trošku složitější. Ne, nebude to složitější, super. Výborně, tady ty jsme taky teda dostali a teď už stačí jenom mít prostě. Ještě teda zabrat aspoň tady to. Super. Takže Británie je v podstatě mrtvá. Ale tady to není mrtvé ještě, to mě teda dosti vadí. Tady se drží ho poměrně hodně. Já bych teoreticky mohl podniknout útok na Irán, jsem plánoval, ne? Počkat, počkat, počkat. Kde to máme, ten výzkum? To máme totiž přímo ve státním zaměření. Tohle, jo, už to mám, výborně. A teď už dělám teda jenom tohle z toho a napadnu Irán. Ale předtím Bulharsko. Předtím napadnu Bulharsko. Británie kapitulovala. Super. Co tady je dál? Tady toho úplně moc ne... tady už to jako fakt ale moc není. Aha, já, já se ostávám v letecké doktríně. To je celkem problém. Tak, tohle jsme teda vyřešili. Teď je na čase udělat další věc. Tady tyhle ty Kam vyšlu tady tyhle ty Hansty, Co to je tady? Aha, to je Lucembursko. Já jsem chtěl něco udělat, jo, ten Irán, ten chci taky napadnout, ale to až časem. Já bych mohl napadnout Portugálce. To byl taky celou dobu plán. Napadneme Portugalsko. Protože já takhle zmezi těm, mezi tou Británií. Než to zničím, tak můžu napadat tady ty státy všelijaky. Takže proč ne jako. Tady tak a tady teda dám tohle. Super. Tady tihle udělají tohle. A všichni se přesunou tady do toho přístavu. Nebo zůstanou tady. tady, to je dobrý nápad, zůstanou tady, zatímco naše moderní tanky se přesunou právě tady nahoru. Tak, výborně. To teda máme další věc. Co to carsk, co to carská, co to je carské Bulharsko? Jak se to vyvíjí? Za chvilku to bude 9 dní a jsme připraveni k útoku. Měli bychom je převálcovat, dle mých výpočtů. Máme tady obrovskou přesilu. Takže by to mělo fungovat. Tady to on jsme už taky asi tak nějak zvládli. Tady, tady ty teda podpoříme, Taliány. Protože proč ne? A teď, bych rovnou mohl napadnout i Taliány. Ať to je jako úplně hotovo. My nás zastavili, tak na to dívám. To není úplně dobrá situace. Zastavíme tady útok, protože to se mi nelíbí. Nevadí, no. Tady to taky teď nějak nejde, ale on to za chvilku pojede, už se sem blíží o posily. Takže ono to půjde. Hmm, jak to vypadá tady v té Africe teda? Tady se teda válčí o 106, tady už jsou taky posily, takže tady je zastavíme, co nejdnou zastavíme. Tam to jenom zpevníme tu obranu. Napadneme teda Bulharsko. Co tam bylo přesně za armády? Tady ten? Ne, ti bojují, Tak tady ten. Ano. Tady ten. Jaká tam byla pěchota? Tady ten. Tady ten ne. Tady ten taky ne. Co tam bylo za pěchotu? What the f Co to je za pěchotu? Aha. To je Boris. Nebo to je tady ten. Aha, tak to není Boris. Ne, je to Boris, dobrý. Zautočíme teda, nemají šanci si myslím. Tady jsou úplně bez šance, jo, to není o čem. A tady jste za aha, tak to jsem si dál nevšiml. Ale máte bohužel smůlu, protože já tady hned mám divize, jako. Měli malou šanci na to, že se jim to povede tady tudy. Ale asi je brzo zničím. Tady to by mi taky mohlo teoreticky vít. Mám obrovskou přesilu, ale to do té doby možná už kapituluje to Bulharsko. Spíše teda. Tady jim to ještě zaberu tady. super. Bulharsko bylo roztřískáno absolutně. Proti ním válčí Itálie vždycky. Oni se asi přidají do aliance k Britům. O, ale tady jsou, tady tohle je hodně jako. Tady toto se nám bude hodně hodit. To už zase na to nemá, ach jo. Tak, super. Co nám tady teď ještě zavazí v naší velké evropské říši? To Portugalsko, ta Itálie, a Shví Švýcarsko, Lucembursko a Norsko. Hmm, teď přemýšlím teda co jako se, jak to odvíjet dál jako. Tady nemají šanci jo, to jako ani náhodou. Tady se teda blížijou posily, já to rovnou spustím, ať to útočí, to jsou oni? Ne, to nejsou oni, tak kdo to je? Si vždycky ztratil, jo toto jsou oni, tak já to jako takhle zrovnou spustím. A máme další volný research slot. Do čeho to narvat, ale. Tady to, na tom se maká, tady to máme tak nějak. Mhm, už vidím, co potřebuju. Tohle to. Co to je jako? Počkat, oni tady mají, počkat, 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 počkat. Oni tady mají přesilu, No to snad ne. No, počkej, ne. Taj uh, tady ten. Teda přesilu, oni tady mají námořní převahu. Tak to bychom měli tomu rychle zabránit. Konec námořní převaze. Ty moje... Aha, dobrý, to už jsme postupovali, já jsem měl strašně, že mi to tady berou čím dál víc. To bychom měli teda nějak vyhrát. Celkem lehce si myslím, toto byl marný pokus. je tady je zničím dřív nebo později. Nebo zautočili vocať. Počkej, tady se dá přejít. What the f? Ale to jsou úplný novinky. To v normálním Hearts Iron 4 není ani náhodou. Tak nemusím plánovat vylodění, tak o to je to jednodušší. A já si říkal, že by se vylodili. Hovno se vylodili, ale budeme se muset asi vylodit, to tak vidím. Tak to teda připravíme, to vylodění. Do Dublinu. Nemělo by to být úplně složité. Počká, ale já je všechny, předtím je všechny pošlu... Trošku zpátky, takže ta ještě... Tady ještě zautočíme takhle a vyřídíme to tady teda s něma. Výborně, teď už teda vidím, jak se tady věci mají. Klidně tam hodím tři, to vůbec nevadí. Tady tak, prostě to takhle obklíčím, jako kdyby. Ten Belfast musím obklíčit, to asi jinak nepůjde. To se nějak zvládne. 4 divize, krása, to, zaz, to, se rychle připraví tady to vylodění a potom hned budu moc útočit. Tak, fajn. Fajn, fajn, fajn. Tady to asi můžu nechat, já nemám co stavět normálně. Rafinérie, mám prej málo ropy. Postavíme rafinérie. Tak, máme rafire, rafinérie. Co tady? Jak se tady vyvíjí? Tady útočí Stále teda boj pokračuje. Potřebujeme tady dobít alespoň jeden z těch přístavů, to by nám dosti pomohlo. Tady se taky ještě trošku bojuje a jo, a já bych mohl udělat ještě tohle z Oni mají i jakési loutky? Pročkejte v Africe ty loutky. Aha. Jo tak. No a tak to je jiná. A to by nám teoreticky mohlo dosti pomoci. Přejmě mě by to dalo rychlej útok. Co je? Proč to nejde? Tak, výborně, rychle tam ty divize přesunem. Petons to by mě fakt mohlo poskytnout hodně rychlé proražení. A zmatení britů. Hmm, co dál, co dál? Tady asi úplně nemá jako cenu už tady v letadlech pokračovat. Ty já mám fakt skoro všechno, tak hodím tohlensto a hodím ještě tohlensto. Jak to vypadá tady? Ty ti mají 3 miliony ztráty. What the fuck? Tady ti mají jako 8 milionů, jo, takže. Takže tak. Tady teda pok dále pokračujeme s pokusama o průraz. Když tak se vylodím, jak říkám, já se můžu, nebo se prostě probiju přes Irán, jo, to taky není úplně žádný problém. Tady má teď bylo... Hm, tak připravím útok na ten Irán asi. K tomu taky časem totiž bude, tomu taky asi časem dojde. A Irán to velice dobře ví, takže... Bude připravena, toto bude asi tvrdý boj v těch horách. To bude hodně tvrdý boj. Ten je kde? Ten je taky tady. Tady tak a ještě něco přesunout sem, co třeba tady toho. Ten tam bude ideální, protože nemá moc jednotek. Takže nebude... Nebudeme mít až zase takový problém se zásobováním. Tak, super. Nechám je, ať prorazí sem, to mi asi vadit nebude úplně. Tady teda přesuneme teď divize sem, ty jich tady nemají málo, ale ti Portugalci. To bude ještě složité tady. E, co to vylodění? Frčíme. Tady tak. Zatím to nevypadá nějak jako slab. Jak to, že jsou tady zase? Výborně, tohle to on z toho mám teda dobité. Tady tak, hej, ale jak to, že jsou tady znova, idioti? To já je musím odsaď dostat. Tady teď chvilku počkám. Já potřebuji tam dostat ty tanky. Bez těch tanků to taky úplně nepůjde. Jenže oni se tam drží, jo, jako. Počka, tady bych to potřeboval spojit, to je další věc. Ty vogo, oni mě celkem dobře odráží, jako, nevím čím to úplně je. Ale docela si mě mažou na chleba. Počkej, to jako už můžu vyhlásit válku hned? Hovno, a tak proč se mi to odemklo? Ne, neodemklo. a mně se odemklo tohlensto. Tak, dáme teda tohlensto. Tady rychle vyřešíme zase tohlensto. Už po několikáté. Tady ti ale mě překvapili jako svojí bojovností. Jsi se jako to snažil udržet za každou cenu. No, já to udělám jednoduše. Já tam prostě pošlu naše tanky, tohle to bude chvilku trvat, tady to nechám do předmostí, co jsme tam vytvořil. Jak to vypadá dál? Teď je klid celkem. Teď je celkem klid, já jsem se jak to potom, jak na to zareaguje British Rai, když jako zautočím tady odsaď. To by mě celkem dost zajímalo. Ty vole, oni asi nebudou mít málo divizí, co? Dobře, mají málo divizí, hodně málo divizí. Já jsem na tom o dost lépe teda. To asi taky teda nebude žádný problém. To Portugalsko tomu hlálku doufám už vyhlašuju. Jo, bude to za chvilku, za 20 dní. Tak, výborně, máme tu tanky. Které by teda měly hodně vyrovnat cíly. Ale jako musím říct, že se fakt brání jako dobře. Tyhle zase to šlo do červených čísel, to není možný. ve zase tady... Co má goři? A dost. A dost. Už to tam dobíte, už je čas. Už je čas se jich zbavit. Tady je hrozně moc, co se mi jen tak nepovede. Ale to on se mi povede. Výtečně, tak, teď teda jsem udělal tohle to, co jsem přesně potřeboval. A teď teda můžu zničit zbytek Irska. Což je absolutně úžasné. To já vidím jako, že se blížíme pomaličku na konec, i když ještě než zaberu jako Kanadu, tak to nějakou dobu potrvá. Teď ale první. Já bych chtěl začít první dělat ty operace zde. Dobiju si jám, to asi bude nutnost. Mají celkem dost divizí, jako. Ale ono to vyjde. Tady hodím třeba tohle to. A tady zautočíme. To by neměli dávat, jo? To jsou fakt moderní tanky. Taky, že to nedávají. To už nebude mít dlouhého trvání. Tady dokonce ani tady to nedávají, to je hodně dobré. Tady právě potřeba, aby to nedávali. No, to je konec jejich. Za chvilku, za kapitulu, jo, každou chvíli. Ještě jim teda seberte tady tohle Super, takže tohle jsme taky teda nakonec dobili. A oni tady ztratili podporu, asi zjevně. No a my máme teda, my máme teď připravený útok sem. To ovlivní nás to nějak kromě tady toho, asi ne. Asi dobrý, takže zautočíme na Portugalce. Těžko říct, které divize se toho účastní, ty ty teda ne, ty ty ne, ne, ty bojou zde. Které divize se toho účastní, jo? Tady ty. Takže tady tak a lehké tanky. Uvidíme, jak tady ten postup nebude tak drtivý. A jo, je, ho je hodně drtivý. Na to, že to jsou lehké tanky, tak je hodně drtivý tento útok. A úplně se sypali. A tady to to, to je co za armádu. To jste jako vy. To jsou oni a nechce se jim úplně jako nějak postupovat, jak vidím. Aha, oni teď nejsou ve válce, tady ti. Tak to chápu. Rovnou sem, tady to taky pošunté. Potřebujeme ty, potřebujem ty, jejich města portugalský. Potřebujeme co nejrychleji ty portugalský města. Výborně. Tak, hned jsme zautočili teda tady do toho všeho. Takže posuneme hranice s portugalskem. Oni už asi budou v alianci jejich, co? A hele, ale z to, to nám reálně jako fakt hodně pomohlo. Protože díky tomu získáme Afriku, no, další území v Africe. A tady máme, o, tady máme tank stand, což je super. Už jenom když jsme získali tady tyhle ty malý území, tak se to vyplatí. Ve v té Africe to je složité, ten boj. Sakra nemám body, já to budu muset párkrát přeskákat. Tak, super. To už by mi doufám mohlo vystačit, ty body, které mám teď. Ale toto nevím, jestli mi vystačí. Nevystačí, super. A Italové mi něco čorli. Ale to asi nevadí. Tak, do ne. Stopnu to. Protože teď se nám tady úplně jako otevřela úplně nová hranice, že jo? To jste vy? Sakra, jsem se, se ztratil, to, jsou oni, jo? Jo, to jsou oni. Mm, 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 mm. co to je? Co to je? A oni tady mají problém se zásobováním, jak se na to dívám. Plus ještě chudákům teď jako zkomplikuju život tady tím. To by mohlo zásadně pomoci se zásobováním. Jo, a tady ti by to mohli protáhnout. A tady, tady odsaď, bychom teď mohli teda převlet ty divize, které tady nic nedělají a hodit je sem jako podporu. Jako držijou se dobře Britové. Mě překvapujou nemile. Mě obklíčujou normálně. Tak to je moc. Ani náhodou kamarádi. Tady zůstaň. Ty cestuj dál. Tak, tím se teda zam... no, zamezili. No prostě mě neobklíčili. Ne díky tomu, ale neobklíčili mě. A ještě tam přesunu i tady tyhle ty divize. O, ale tohle to je asi hodně zabolelo. Tohle to věřím, že muselo hodně zabolet. Ale teď mám problém s tím, že se z odsaď spakovaly divize všechny. Ta Afrika se zhroutila absolutně. Ale úplně naštěstí pro obě strany, takže vůbec nevadí. Jako v té... ty boje v té Africe ty jsou složité dosti. Tady trochu přijdou posily, které to tady za chvilku začnou jako okupovat docela hodně. A rychle mi to jako dají na moji stranu tady. Tenhle ten boy, za chvilku to začnu zase vyhrávat. Ty ho my jsme máš tady? To je hodně dobré. Co tady? Tady se to vyvíjí jak? Tady bych se mohl... Hm, to asi já neprorazím. Tady se stále pokoušíme útočit a moc nám to nevychází. Tady ještě nemáme tohle z Chci další nějaký útok, možná proti Norům bych mohl. Proti Norům podnikneme útok teď. Já bych takhle teoreticky jako mohl dobít sklidně celou Evropu jako. Co mě chybí? Lucembursko, Švýcarsko a Itálie. A samozřejmě je to Norsko, který teď padne. Za chvilku budu mít i Irán. Afghánistán klidně může následovat. Arábii bych taky. Já budu mít celou Afriku skoro. Kanadu budu mít. Protože já mám tady vlastně území. Hmm. Hmm. Se podívám, jak daleko sahá moje moc. Dobře, tak tak daleko zase ne. Tak, ok, to on se to bude muset prozatím stačit. Jo, tady se vylodí. Hm, tak nevylodí. Jo, vylodí. Hm, to úplně není ideální. Tak, ty to tady teda celý ovládám, to moře. V podstatě celé teda. Jak se to vyvíjí tady? Inu docela dobře, jako. Nic špatného tady úplně není. Já se tady pokusím vytlačit na ten úzkej průh země, který tady ovládají. I když to asi bude celkem složité. Ale určitě to nebude nemožné. Kdybych dobil tohle, tak tady tyhle divize, které jsou zde, jsou v obklíčení v Turánu. To by bylo hodně dobrý. Výborně, můžu napadnout Irán. Mělo by to být připravený. Asi jo, nejspíš. Takže, to je jaká armáda. To je tady ten. A toto je to, co zač. Tady ten. A tady je to... Tenhle. Samozřejmě dostali přes držku jak nic. Tady udělali už teď chybu. Tady jsem, tady jsem jako hodně, tady jsem jako zastavil hned ten jejich postup, takže super. Tady mi trošku toho zaberou, ale to asi úplně nějak asi nebude vadit, si myslím. Tak k čemu jim to stejně, aha, Aha. Počkej, jak se sem dostali, jako ty Titans, to je nepřekročitelné. Odkaď jako, aha, už vím, vodka ne, odkaď jako přišli. To je podezřelé, vodkaď jako přišli, do mě hodně zajímalo, vodka jako přilezli. Oni nemohli, ty tady to je uzamčené, ne, oni se museli vylodit, nebo já nevím. To je problém teď trošku. Dobijem Bagdad, a tady už jim to, tady už se jim to rozpadlo úplně. Ta fronta, takže je tady můžeme zlikvidovat. Tak, super. Uh, tady už asi úplně nic nebude udělat, nebo jo? Letadla bych mohl, tak to je super. Tak dáme doktrínu, tam mi vlastně chybí. Nahodíme tam doktrínu, tady to vypadá jak? Tady jako pomaličku, ale jistě se posunujeme jako. Což přesně, to je, takhle to má být přesně. Tady za chvíli obsadíme tehrán a to se rozsype tím pádem celý Irán Ještě to jako chvilku bude trvat Ale ono to přijde, ono to přijde A jinak se tak dívám jako jo já jsem chtěl napadnout uh, Norsko To by nemělo být žádný problém úplně si myslím Nory zvládnu pod, poměrně jednoduše Noru se nebojím, u norů se bojím jenom toho že bude obtížné dobíjet ty jejich hory, protože ty jsou šílený. Prostě v Norsku se bojuje hrozně špatně. Tak, zatím to nechám asi. A ještě tady mám tady tyhle Tak s těma nepůjdu tak do hloubky, to jsou přece jenom tanky. Jsou přece jenom tanky a těžší výbava. Takže ta v těch horách by asi ne, úplně neuspěla. Takže to bude stačit taky tak nějak jenom. A asi jim rovnou teda začnu vyhlašovat zase válku. Takový blitzkrieg prostě. Co Irán? Dostávají, dostávají. Tak to má být. Obsadíme tohle. Obsadíme Kuwait. Jako důležité zásobovací místo. A tady se trošku pošuneme. Tady budeme v poušti, tady úplně nemají šanci jako. Tady to úplně nemají šanci dávat jako. Oni tady jsou v pastině vlastně. Tak, super. No, tady je tak jako úplně odříznu, ale jako úplně. To je British Ride divize. Aha, tak ti nemají šanci, to jsou indové. To úplně nebude u dobré divize, si myslím. Ne, budou mít špatnou výbavu. Tady se blížíme teda k tomu Tehránu. Tady stačí jenom krůček od toho, aby jsme tady obklíčili. Tak a v tuto chvíli jsou obklíčené divize tady jenom. Jen tak dál. Chudáci Briti, mě jich úplně... Mě jich úplně líto. Tam mají šanci totiž na úspěch. Já mám moc, moc silnou armádu už na ně. Co to dělá? Ale do prdele! Hej, to je pičový na ten systém. Tak, odkliknout. A teď teda můžu pokračovat. nějak to tady tak zaonačit. No a teď už by to nemělo mít dlouhého trvání úplně. Tady jsme jim už sebrali té hrán, super, teď mají až tady hlavní město, to ještě chvilku bude trvat. Ale to vůbec nevadí, no a já si myslím, že bych tady mohl ukončit tady tu epizodku. Stihli jsme toho poměrně jako dost, jak na to dívám, jako tady se furt válčí o tohle, stohle. a tady už jsme taky získali. Vídioti. Tak teď jsem to posral ještě víc. Jako tohle teďka, já stojím rovnou asi na chy... Co to je? Chci jenom jednu divizi. Tak, výborně. Tohle by nemělo mít teda dlouhého trvání. No já si teda myslím, že už bychom tady mohli ukončit. Stihl jsem toho docela dost. Tady dobím od British Rai dobím docela hodně důležité území, protože tohle to je fakt jako nadmíru důležité území. Tady je přístav, který je fakt důležitý. Dobím teda Irán, tady tyhle jsem už jsem v podstatě zlikvidoval. Co mi ještě chybí? Ta Afrika. Tady se jim to úplně moc nepovedlo, tak na to dívám. Tady když jim seberu tady ten přístav, to bude fajn. Tady jako na tom, tady jsou na tom hodně špatně. Tady to zastavili, ten náš postup, jenže já ho asi brzo zase začnu tím, že napadnu buď Arábii nebo tady tohle. No a jinak jsme dobili Portugalsko, Anglii, Irsko, Bulharsko, ještě něco jsme takhle zdobíjeli. To je myslím, že všechno, že? Mám ten pocit, že to je všechno. Takže tak, no a já si myslím, že tady teda asi už fakt ukončil. Já jsem rád za sledování, když like, odbere komentář, určitě budu rád, když se podíváte na moje streamy na Twitchi nebo na můj druhý kanál, kde vychází záznamy ze streamu. No a u dalšího videa. Čus.